Strana 54 cvičení 4 přečteme si zadání uvedená čísla uspořádejte sestupně sestupně to znamená od největšího k nejmenšímu sestupuju sestupně tak jak to udělám teďka tady vidím tahle ta všechna čísla ale co mají a společného a rozdílného tady to st Jo, některé jsou 3 celé a některé jsou 4 celé. Takže pokud já mám jít se stupně, tak já si vyndám nejdřív ta větší čísla. Zatím je nebudu řadit. A to jsou všechna, která tam mají 4 celé. Tak a z těchto větších čísel já vyberu to největší. Takže podívám se na první desetinné místo a to je trojka, ale tady je ještě na druhém desetinném místě jednička. Takže tohle 4,31 setin je největší, je větší než 4,3 desetiny o tuhle tu jednu setinu. Tak a teďka už tady není trojka na desetinném místě prvním, ale jednička a tady je ještě o tři setiny větší a takhle. Tak a teď stejným způsobem porovnám tady, co mají 3 celé. 3 celé 4 desetiny, ale tady je ještě jedna setina navíc. Teďka tady s jedničkou, ale tady jsou čtyři setiny navíc než tady. A takhle. Tak, řešení ještě ne, protože tu druhou řadu nechám na vás, takže na chvíli si přerušte video a zkuste ji srovnat a potom se na to řešení podíváme, jo? Nezapomeňte, že se stupně, jo? Od největšího. Tak jdem na to řešení. Tak já si zkontroluji to svoje. To mám. Dobře, no a vy. Největší 4,31 setin. Potom 4,3, to je tady podobné jako nahoře. Teď ono to je skoro stejné, jo, něco tam bylo jiného. Tak, porovnali jste si to. Bez vás tohle bylo docela zajímavé, hlavně, aby jsme si nepopletli sestupně a vzestupně, jo? Fajn, tak další cvičení za náma.